Marta Pospíchalová je jedna z nejvýznamnějších manekýn 60. až 80. let. Svého času uvažovala i o herecké kariéře. Vždyť si zahrála i ve snímku Věry Chytilové Strop a jejími filmovými partnery byly i takové osobnosti jako Rudolf Dale či Miloš Kopecký. Po celý profesní život však zůstala věrná modelingu. Tehdy ale bylo toto slovo neznámé. Dívkám, které předváděly modely oděvů, se říkalo manekýny. Jak se jí žilo? Jak se jí žije dnes? Vaše dětství začalo válkou a už tehdy jste měla málem po konci svého světa. No, v podstatě jo. Nedá se nic dělat, pamatuju si moje dětství, přestože si pamatuju láskyplnou rodinu a prostě neuvěřitelný, až mě to dnes připadá neskutečný v tom světě rychlém. Tak jsem měla krásné prostředí, tatínka, maminku, dědečka, babičku, bráchu. A na Moravě se žije rodině, že jo, všechny svátky se dodržujou. A do toho válka. A ta se mě dotkla v podstatě, až když jako teda nás obsadili Němci a gestapo, že maminka pořád plakala. Jako, já jsem to tenkrát moc jako nevnímala, ale ten strach, ten je ve mně dodnes. Jo. Až když jednou přišli takový pánové a můj brácha se pořád přede mě stavěl a chránil mě, protože maminka nebyla doma, protože někde měla setkání s tatínkem, který byl v odboji. A báli se, ale já jsem to nevěděla naštěstí, ale ani můj brácha, protože ti nám obrátili celý byt vzhůru nohama. Gestapáci. Od té doby nesnáším kožený dlouhý kabáty a klobouky hluboce zasazený do čela. No a pak máma zřejmě se bála, abych já něco nebreptla jako malý dítě, tak mě odvezla na ten velehrad. A tam jako se mě to tak nedotýkalo do té doby, než si na dvoře dědečka a babička udělali, to byla rumunská armáda, sice pod velením Rusů nebo sovětské armády, tam si udělala stan přes velehrad u tetičky, tam byli zase Němci, tam mi vyjeli tankem na dvůr a já mezi tím nějak, já nevím, že mě pouštěli, že jsem mezi tím prostě poletovala. A pak ke konci války, kdy teda viděla jsem hodně mrtvých a hodně prostě, ale byla jsem taková mimo, prostě to dítě to tak jako moc nechápe. No a nejvíc si pamatuju na to, že jsme byli v tom podzemí toho kláštera velehradského, kde teda měli lidi postele a peřiny a jenom se svítilo svíčkama, pořád tam bylo takový divný, prostě jako z nějakého hororu. A to ve mně docela zůstalo. Vždycky, když tady někdo oslavuje a pouští Rachejtle, tak ve mně se všechno sevře. A nemám to ráda. Tatínek pak brzo zemřel váš? No, tatínek zemřel až v 61. roce. Tatínek se vrátil ověnčený medailema, no a pak jako po těch 50. letech, když začal zjišťovat, jak všechny ty ideály a to všechno odchází někam. A on byl ještě dárce krve, byl to takovej lidumil neuvěřitelný. A on umřel v 51, ne? No bylo mu 51, no mladý umřel, maminka zůstala už celý život sama. Vy jste se dostala ke své kariéře manekýny a nedalo by se říct náhodou, ale ještě předtím jste dělala gymnastiku? Já jsem asi do 15 let dělala závodně gymnastiku, dokonce mám druhou výkonnostní třídu. Když to teď vidím, jako co jsem dělala, no tak podle toho teď nemůžu chodit, mám problémy s kostma. Ale já jsem pak onemocněla, bohužel. Já se tuberkulózou. No, na rok jsem šla do sanatoria, kde si myslím, že se na mě hodně podepsali. Vy jste chtěla vstoupit do armády. A no, jela jste ve vlaku a potkala jste tam házenkáře. No, jak to bylo? Tak ráda bych věděla, jestli někdo někde tohle uvidí, uslyší, že by se mě ozval. Jo? No prostě to, v té době to byl, který rok 58. se dělali nábory. Jo? No a já blázen, jako já, protože jsem byla poznamenaná tou válkou a tanky, to prostě pro mě bylo tankisti, jo. A nebo taky jsem koketovala jako pilotka, jo. Já, která se bojím, jenom vidím letadlo. No tak
tak jako to bylo takové, že chodili po školách, tak já jsem, protože jsem nedodělala maturitu, protože jsem onemocněla po druhé a ku podivu na vojnu mě vzali. Jo. No ale vy jste nedojela. Jako tu přihlášku, že jsem jela už na zkoušky někam, no, ale že jsem prošla tou prohlídkou těma, že jsem vůbec jim nevadilo, co jsem měla za sebou. No a v tom vlaku tam jela partička takových mladých kluků. No a když jsem jim řekla, já jsem je poprosila, aby mi řekli, kde mám přestoupit, jo. A oni mi to slíbili a když zjistili, co chci udělat, tak mi v Praze řekli, že jsem v Praze, jo. No tak já nevím, byla jsem oprskla, měla jsem tady strejdu a sestřenici a bratrance, tak jsem šla v Balbinově ulici, tam jsem zaťukala strejda, málem dostal infarkt. No a druhý den mě potkali filmaři a dámy z Úboku a už to jelo. Kabaret u Zvonečku. Režíroval to Darek Vostřel. To jste hrála v rokoku. No, to my jsme si dovolili pár, 4 dívky odejít z Úboku v největší slávě. To tam všichni bomblívali a šli jsme k Darkovi Vostřelovi do divadla Rokoko. Do angažma. Která jste vy? Já jsem tady tam na tom krajičku. Tam. Když vás potkali filmaři a dámy z Úboku, řekněte mi, byla to náhoda, anebo by se to též stalo třeba o týden nebo někdy jindy později? Já si myslím, pane redaktore, že náhody neexistují. Že to prostě tak všechno... Vy jste do té Prahy prostě strašně chtěla. To byl můj sen. To prostě Praha pro mě... Já jsem tady totiž byla asi, do které jsem to chodila... Bylo mi 12 let, když jsme tady byli na výletě. Tenkrát jsem chodila v Jeseníku do školy. Lázně Jeseník. My jsme se pořád stěhovali. A já bydleli jsme v Bráníku, no a já byla Prahou prostě unešena a na nic jiného jsem už pak nemyslela, než že chci žít v Praze. Jo? A měla jsem tady tu sestřenici, která pracovala v ústřední půjčovně filmu jako sekretářka ředitele. Tak jako ona mě posílala tenkrát časopisy i do toho sanatoria, tak já, to byl můj sen. Do Prahy a na Damu a být herečka prostě. No ale ty dámy jste potkala na chodníku? Jo, oni potkali mě na Václaváku. Viděli, to je hezká ženská. No to bylo jako dnes se jim říká kvoteři, nebo jak se jim říká takovým těm lovcům. To dělala Milada Karasová. Nevím, jak se jim říká, tak prostě dělali nábor. Nebo no ne, potkali hezkýho kluka, holku, pozvali je na konkurs. No, tak musíme říct, že Úbok je ústav bytové kultury, že? No to a už ten, není. No. To už není. A oděvní, ústav bytové a oděvní kultury. To znamená, že tam se rekrutovali takzvané manekýny. No nejenom manekýny, tam třeba nedávno jsem viděla paní Jiřičnou, jak vzpomínala, že ta začínala taky v Úboku. Jak to bylo potom? Řekli, pojďte, budete dělat manekýnu, budete předvádět no, čety a už jste předváděla? Ne. To jsem spíš sem jela druhý den na to filmování na Máchovo jezero. Hned druhý den, protože já jsem z druhého, to filmovali tenkrát nad muzeem, tam byla velká mototechna. A tam jsem viděla, že se filmuje, tak já z protějšího chodníku jsem vykukovala a najednou ke mně šel takový vysoký pán, dodnes si pamatuju jeho jméno, pan Kabeláč, a že mě pan režisér Ivo Novák zve, jestli bych nejela s ním. No tenkrát jsem netušila, že třeba v tom mohly být nějaké jiné záměry, jo. Na exteriéry, že točí film Hlavní výhru, Jarka Panírková hlavní roli a Ivan Palec. Jo? No a já, předtím mě potkali ty dámy z Úboku, že mám přijít na konkurs. Ve stejný den to bylo. A ten konkurs na tu manekýnu byl asi za týden. Jo? No a já už jsem se vznášela. Tam máte fotku s Rudolfem Dalem, že? No tam hrál pan Pivec, pan Rudolf Dale. No já jsem se stala jejich miláčkem, jo. Chovali se ke mně úžasně všichni. No dělala jsem tam nějaký 6. housle v pozadí někde. A tady je to. Tady je s Rudolfem Dale. Tady je s Rudolfem Dale. No hele, jaká jsem má buchta. Já se divím, že jsem se někomu líbila vůbec. Ale dnes mladí lidi nevědí, kdo byl Rudolf Dale. A kdo to mluvil, ty medvědy, on?
Já jsem chtěla být, nevím, herečka, no manekýna, to jsem vůbec ještě moc netušila, co to obnáší, protože v té době nějak jakože by bylo v povědomí manekýny, to jsem prostě nevěděla. Vždycky většinou jsem se dívala, to byly prvorepublikové herečky, předváděly módu třeba, co jsem viděla v těch starých časopisech a tak. Takže o manekýnství jsem neměla vůbec ánunk. Takže jste začala filmem. Začala jsem filmem. A to byl filmem. Ten start potom, nebo nástup k další, řekněme drobně, kariéře filmové. Kdy si vás paní Věra Chytilová vybrala, nebo jak to no, bylo? No to ještě musím zabrousit, že když jsem byla zaměstnaná v Olomouci, v Moravských železárnách v Řepčíně, jako já jsem tam sekretářka. Ještě předtím? Předtím, no. Já jako ne, když jsem onemocnila, tak pak co se mnou, jako nechtěla jsem jít už do školy a to, tak jsem prostě dostala místo takový polosekretářky, ale dělala jsem tam všechno. Vařila kafe, čaj, neuměla jsem to. A byla jsem v těch Moravských železárnách, ale to bylo už v 57. tak nějak, já už to mám trošku zmatek v těch letech. A přijel tam Jindra Polák a Věra Chytilová jako asistentů režie z Barandova a hledali hezké holky do filmu francouzsko-českého V proudech se to jmenovalo. Hrála tam Marina Vlady a Roberto Sein hlavní roli. No a v těch Moravských železárnách pracoval bratr Věry Chytilové. Tak proto tam jeli. A on řekl, že tam mají pěknou holku jako mě. Tak on mě dokonce nafotil, jo. No ale v Praze si mě nevybrali. Takže to hned skončilo. Akorát si pamatuju, že Jindra Polák tenkrát měl v hlavě teprve, že natočí jednou film Smrt v sedle, tak mi to vyprávěl, jako co má v hlavě. Jo. No já jsem mu tenkrát moc nevěřila. Já jsem byla pořád taková ostražitá naštěstí. Jako, jo. No a potom natočil, to byl jeho první. A pak už si vás Věra Chytilová vybrala? Ne, pak se ještě něco zamotalo, pak jsem ještě dělala v Uherském Hradišti, jsem byla člen učitelského sboru a dělala jsem pionýrskou vedoucí, placenou. A pak jsem až jela, pak jsem se nechala naverbovat pak byl na vojnu a pak jsem jela do Prahy. No. A tady... No, když jsem se vrátila z toho natáčení, no tak co, tak to skončilo, jo, bylo to příjemné, dostala jsem 30 korun na den. To bylo hodně tehdy? No, docela jo, u Vaňhy jste to roztočil, najedl. Pivo stálo kolik korunu? No. A pak jsem šla na ten konkurs a už když jsem tam přicházela, tak jsem tam viděla moře krásných holek, které se mně strašně líbily. A já nikoho jsem tam neznala, já jsem říkala, tam nejdu. Byla jsem teda největší z nich, jo. Já jsem měla mindrák, takže po Václaváku jsem chodila pořád pod chodníkem. Abych nebyla tak jako slon bydlo, jo. No a ještě já a Hanička Šilhánková jsme to vyhráli, ten konkurs. Já jsem slyšela jenom, jak říkají, dobře chodí, dobře, no, protože jsem do toho dala tu gymnastiku, jo, hlavu nahoru, tohle. Hele, má dobrý tohle, Nás vybrali, no a co, nafotili mě a nic. A mezi tím teda jsem se tady tak jako různě flákala. S tou Haničkou jsme se skamarádili. A protože jsme neměli práci, měli jsme hlad, hledali jsme jednou, desetník nám chyběl na rohlík, jo. A my jsme obcházeli, v Praze se hodně točily filmy. A my jsme obcházeli ty filmy a prosili, ať nám dají komparzny, těch 30 korun. Takhle. No a potom nějak mě uviděl Křeček někde, nebo já nevím, do toho Úboku mě nepozvali. Jo, pak později, když jsem viděla ty fotky, tak jsem se nedívala. To bylo něco neuvěřitelného, ty fotky, jak jsem tam vypadal. No a ten Zdenek mě pozval na přehlídku, já už přesně nevím, to byla tenkrát Věra Hrubá, byla úžasná publicistka. Tak mě pozvala, ona mě nalíčila, první fotku mě udělali, no a ten Zdenek to risknul, že mě šoupnul mezi ty jeho stálé manekiny, to byla Nany Pitašová, Míla Hrabětová, to byly dámy už 30 let, ale krásné, a teda ty nad náma hodně ohrnovaly nos, jo. A já jsem byla
Víte, já neměla prádlo. Já jsem byla jako, no, hodili mě někde, jak když štěně z nějakého vrhu 10. hodí někam mezi ušlechtilou rasu, jo. Měla jsem strašné mindráky a pamatovala jsem si to, a když už jsem byla, jako jsem patřila k těm, k té špičce manekýnské, a přišly nové dívky, tak jsem si to pamatovala, vždycky jsem se jí snažila pomoct, jo. Karel Laštovka byl úžasný, taky se říkalo, že to byl poslední pražský salon u něj doma v ateliéru, tam chodili lékaři a umělci, herci prostě, a on pořádal takový setkání. A když jakože mě chce malovat, no tak jako jo, já jsem říkala, nebudu mít 10 očí, a protože on byl surrealista a tohle. No tak jsem mu seděla a ten obraz, který namaloval, se mi strašně líbil, jo. No jenom, že on se mě pak přiznal, jednou volal celý nešťastný, že nějaký pán prostě ho tak přede mnou klečel před tím obrazem a že ho uprosil, že on mu ho vyměnil za asi 1,5 metru velkýho svatěucha dřevěnýho, a že mě namaluje znovu, ať si z toho nic nedělám. Ale tenhle obraz jako je krásný, ale já, za tou postavou byly dvě okna a ty byly úplně jiný. Tyhle jsou pusty, jako spálená země. No a ty ten film, Věra Chytilová, no a Věra strop. Si mě pamatovala, no protože mezi tím se stalo, že mě zaměstnali v Domě módy, jo, a Dům módy měl každou středu přehlídku v Jaltě hotelu, Jalta, jo, kterýmu jsme se teda všichni vyhýbali, protože to tam se říkalo, že chodí jenom teda placené dívky a to, ale nicméně Dům módy tam měl přehlídku každou středu a tam jsem předváděla s paní Horovou, s Deničkou, která jediná byla k nám mladým taková vstřícná, nepovyšovala se. A ta se přátelila s jejím mužem, s Milošem Kopeckým. A ten tam seděl na každé přehlídce a ta Zdenička mě vždycky říká, Marto, on by s tebou, on by tě tak rád pozval. Jsem říkala, prosím tě, staré, já mám kšandy a dej mi svátek. A přitom jemu bylo tenkrát 35 let. Žádný starý nebyl, jo. No a tak dlouho, až jsme se teda seznámili, a ona taky, jako Věra Chytilová, to byla její láska, Miloš, i když ona se v poslední době vůbec o něm nezmiňovala nikde. No tak vlastně tím pádem, jakože jí připomněl můj život trošku její život, že ona taky zběhla ze školy a taky dělala manekýnu a to, tak jako nějak prostě jí to se cvaklo a znala mě už z přehlídek, tak si mě prostě vybrala, no. Tak a Miloš Kopecký a vy, to trvalo půl roku? 3 roky to trvalo. 3 roky? To byla vysoká škola života, ale můžu vám říct, že prostě díky němu taky jsem poznala takový ikony jako pan Werich, Horníček. Panu Werichovi jsem se divně modlila, ale dělala jsem mu třeba v Nasreddinově odalistku. A, to znamená otrokyni, že jo? No. A to jste hrála tady? To jsem to hrála v tom divadle, no. A chodila jste s Milošem Kopeckým? No a tam byl pan Dale a všichni ti, co už mě znali tenkrát. Jako, a tak jako v podstatě bylo to úžasné a pan Werich mě hlavně zachránil jednou věcí, protože oni na mě naskočili. To jsem nikdy neříkala a nepsala, Státní bezpečnost, jo. A chtěli ze mě udělat, hned když jsem přišla do Prahy, Matuhary, a já nevěděla nic, jo. Já jsem dokonce při tom prvním setkání, jako mě to vyloženě potěšilo, jo, tak jako, protože já jsem byla docela taková uvědomělá, to mě některé kolegyně dodnes vyčítají, že já pořád chtěla dělat nějaký zadarmo přehlídky na stavbách mládeže a podobně. No, ale tak jako já jsem byla prostě, my jsme vyšli jednou Trenčín město módy a nás pozvali do fabriky, tak když jsme prošli tou fabrikou, tak já na konci jsem si klekla na zem a děkovala jsem pánu Bohu, protože tam stály za strojem a krásný holky. A já jsem si uvědomila, co mám za štěstí, jo? Že se mohla taky skončit a takovýhle práce jako nebo něco. Takže ze mě si trošku dělali legraci a dodnes mě to vyčítají. Takže vás lámali estébáci? Lámali mě, že ze mě udělají Matuhary. A já asi jsem měla u sebe... Takhle to říkali přímo? No, nebo jste si to v podstatě myslili? Ano. Jo.
protože zjistili, že já jsem úplně mimo, já jsem vůbec netušila, ale byla jsem taková, jako věřila jsem na ten imperialismus a prostě byla jsem tak vychovaná. No, jasně, tak tehdy jako, to nebyl žádný tenkrát, v vozovkách problém věřit. Hele, tenkrát, no tak já jsem zaprvé válečné dítě, no. Jako já jsem tomu věřila do prvního zájezdu na západ, jo. Když jsem se vrátila, jak jsem si nechala zvolat v domě módy stranickou schůzi, já nestraník, já... A pan ředitel byl tak hodný, že ji svolal. A já jsem jim řekla, že mě zkazili dětství a mládí, že mě lhali, že jsem tam neviděla ani železnou oponu, ani ani. No prostě byla jsem drzák v opice. A prošlo vám to u těch estébáků, nebo jak to potom bylo? No ne, ti mě obtěžovali až do konce, do 89. Já visím, protože já jsem si zašla na tu, protože hodně mých kolegyň, který neměli to štěstí, jako aby jezdili všude ven, tak mě podezírali, jo. To jsem se ale dozvěděla zase až po tom převratu. A já najednou jsem se strašně naštvala, protože když jsem se zastala jednoho mého kamaráda, spolužáka manžela, jak ho popravili v televizi, tak jsem se ho zastala, dopisovala jsem si teda s Českou televizí a jeho žena mi řekla, že visím na internetu jako zájmová osoba. Mm-hmm. A já jsem chtěla vědět, co to znamená, jo. Tak jsem tam zavolala. Můžu to říct všechno? Hele, mamo, doteď ho mám v mobilu. A než jsem se tam dovolala, tak jsem zjistila, kolik mají detašovaných pracovnic, což mě strašně štve, jo. Protože si myslím, že to je úplně zbytečný. A tam se ozval nějaký pan Schovánek. A já jsem říkal, to je vaše pravé jméno? A on mi říkal, no proč? Ano, já jsem pánu, protože takhle se jmenovali skoro všichni ti debilové, který mě obtěžovali 30 let. To bylo moje antre. Jo. No nicméně mě řekla, ať se nerozčiluju, že tam visím jako nepřítel minulého režimu. Já jsem říkala, proč tam teda visím, a tak já si zažádám o vyšší důchod, anebo o medaili za třetí odboj. To byla zase moje reakce, jo. A on se smál a říkal, vy jste nějaká ostrá, jsem byla, nezlobte se na mě, proč tam visím? Tak to tam napište, že jsem nepřítel, ne, že jsem zájmová osoba. No, prý to tam je napsáno jako NR, já říkám, jako co? No nepřítel režimu. A já říkám, nezlobte se, já dělám jednu švýcarskou firmu, čistící prostředky, a jeden čistící prostředek se jmenuje NR. No nicméně mě řekla, já jsem říkala, víte co, já jsem to nikdy nechtěla, jsem věděla, že musí být na mě svazky, protože jsem s nima bojovala. Hele, anděle mě ochraňovali, že jsem nikdy nic nepodepsala, jo. No a vy jste se scházela potom, jak se jmenoval klub Barbara? No já ne, já jsem tam byla tam jako Miloš, prostě ze mě si dělali legraci a oni měli každý pátek, to byl pan Brdečka, pan Sichra, pan Verich, já nevím, prostě Trnka, prostě takovýhle veličiny a já tam, no naslouchala jsem, něco mi v té hlavě třeba uvízlo. Oni si ze mě dělali legraci v podstatě, jo, byla jsem, ale pan Sattler, který tam hrál na housle, jo, tak vždycky, když přišel, protože poprvé jsem mu řekla, že miluju Fascination, protože tenkrát šly velké manévry v kinech, jo, s Gerardem Philippem. A od té doby jenom jsem přišla a už mi hrál Fascination. Já jsem si připadala jako absolutní hvězda, i když vedle těch gigantů prostě. No bylo to úžasný, no. No a potom vás pan Kopecký opustil, protože jste někde řekla, že bylo velmi lehké pro něj opouštět ženy. No tak hele, on by asi nejradši měl harem, jo. Jo, on byl, jako já jsem to pochopila až na stáří, vlastně tu jeho větu. Proč ty nejsi šťastná, když vidíš, že já jsem šťastný, ale s jinou?
Jo, to v podstatě, hele, já jsem vás mužský všechny dávno rehabilitovala. Jo. Takže nejste jako Květa Fialová? Ne, Květušku mám moc ráda a obdivuju ji, známe se taky od 58. roku, ale prostě pro mě stáří to nejhorší, na co mě nikdo nepřipravil teda. Kdy se to nosilo? Tohle? To je tak 75. Nebo nemám to tady napsané, bohužel, 73. Hele, mrzí mě, že jsem neměla deníček a že jsem i z těch cest... Ne, vy jste si napsala? Ne, jsem byla hloupá. To filmování s Věrou Chytilovou, vy jste tam měla postelovou scénu přece. No to bylo, já jsem tam dělala scény, nejenom, že to byla postelová. Ne. No, protože Věra ta by mě nejradši slíkla tam jako v té vaně, tam tak jako něžně ňadérko, protože tam byl jenom šofr a Věra, nikdo jiný, to se nesvítilo, že jo, bylo to nějaký, já nevím, soukromý garzonce. A já pořád nechtěla se slíknout, protože to jako já bych dnes nemohla předvádět, jako to vůbec pro mě problém se slíknout doktora. No a... Takže to bylo hrozný a v té posteli, a zaprvé ten Julián mě hrozně zlobil, jo. Furt po mně šahal různě a štípal a... No to jsem mu tam dala, ale to mě mrzí, že ta Věra zapomněla, že tam jako mě dává facku v tom filmu, tak ona ho navedla, aby mě dal pořádnou, jo. A já jsem se tak strašně lekla, že se mu ji vrátila šíleno a museli jsme čekat hodně dlouho, než mu ta moje ruka splaskne. Ale... Pak už jsem uhejbala, už jsem čekala, že mě buchne. A v té posteli prostě tak nechala jsem si roztříhnout kalhotky, ale kalhotky jsem nesundala, držela jsem se, no. A stejně na tu dobu prostě polovinu filmu se vystříhalo, proto k tomu pak přifařili ten pytel blech, protože z toho udělali středometráž, jinak to byl strop, byl celovečera. No. No a vy jste se vzdala herecké kariéry? No, hele, já jsem najednou prostě, já nevím, dnes to ty mladé dámy nemají. Já jsem si myslela, že v těch 22 už jsem stará na dítě, že musím mít dítě a najednou, že chci stát. Teď jsem měla tu zkušenost jako s tou první láskou, zklamání. Teď jsem si říkala, už nikdy herce, nikdy tohle, no, ta potkala jsem, nepotkala. My jsme měli kutloch takový, kde jsme měli modely a to v domě módy v takovém kutlochu. Jo. A vedle jsme chodili do skladu obuvy na WC. A tam jednou stál krásný chlap, jo, housle pod paždí a já jsem tak, jako jsem spěchala už. A říkám, holky, který z vás patří, ten je pěkný, jo. No a on tam stál druhý den a třetí den. Furt tam stál. A to byl první nebo druhý manžel? Byl první, já jsem za stolikrát vdaná nebyla. Teď už jsem vdaná 43 let s tím druhým. No a pak mě pozval a furt vytahoval se, že měl to nebylo ještě MBčko, to byla, jak se jmenovali ty první Škoda? Spartak, jo. No. A já jsem přišla tam k těm ženským do toho skladu, říkám, hele, kdo to byl, to je pěkný chlap. Oni říkají, no to je Šafránek, to je fotbalista z Dukly Praha. Já jsem byla, co to je? Vůbec jsem netušila nic, jako, jo. No a pak jako jednou jsem se s ním teda, jako říkám, tak furt tady chudák stojí, tak s ním půjdu na to kafe. No a on řekl, že mě odveze na Moravu na Vánoce, protože já jsem pravidelně jezdila domů, jo, osobákem jsem drkocela prostě. Můj domov je Velehrad. Tatínek, to si pamatuju, že na Velehradě dodnes pamětníci si pamatuju, jak tam jezdil Miloš a Šafránek. Ten byl úplně na větvi a pak se to z toho nějak vyklubalo, že jsem s ním začala chodit, no a chtěla jsem strašně dítě. Poznala jsem něco, co mě nikdy nenapadlo, že on za mnou přijel třeba na přehlídku, jsme měli někde přehlídku mimo Prahu, tam všichni slavní dnes zpěváci, jako to bylo vždycky v rámci estrády. A přijel tam Šafránek a všichni ti lidi byli kolem Šafránka, vůbec jsme je nezajímali, jako
že tam někdo zpívá nebo předvádí. To je ze 61. roku, to byla reklama na bižutérii. Tenkrát viselo po celém Václaváku. Nevím, co máte. Jak se vám žilo, když jste Holandska, visela? Když jste visela? No byla jsem pyšná, jako nemůžu říkat, že mě to bylo jiné, že jsem prostě pořád posílala tátovi a mamince. A lidi vás poznávali? Ne. Já jsem docela takovej tvor, že jsem na každé fotce jiná. No a teď ta vaše kariéra manekýny, vy jste se dostala do celého světa? No pomalu. Začneme Montrealem. No to už byl takový vrchol, to už mě bylo 30, jako když se dělal výběr na Montreal, tak to už jsem ani nepočítala, že by si mě vybrali, jo. A pamatuju si, že to jsem poprvé byla na výběru, jako teda oni přišli do úboku a když jsem po třetí měla před stejnýma lidma zase se tam jít projít, tak si pamatuju, tam seděl pan Galuška, generální komisař, Koudelka, ředitel, to víš, a teď další a další. Tak jsem se před ně takhle postavila, otočila jsem se takhle přes rameno, jsem řekla, a jsem tady naposled. A tam se ozvalo, a proč? Já jsem říkala, nejsem kráva na trhu a odkráčela jsem, jo, a tam Marie Vitoušková, šéfka u boku, říká, Marto, máme na vás už našitou kolekci, jsme to jedno, Marie, já už nebudu se nikde předvádět. Takže když si to dnes vemu, jo, tak já bych musela pracovat úplně v něčem jiným. Jo, abych nešla s žádným bukem nebo něco. Jaké to bylo v Montreal na světové výstavě? No, tak... Byl to jiný svět, jako i když už jsem lecos viděla předtím a jako celé to výstaviště jako nezachovali se k nám nejlíp, protože nás ubytovali v italské čtvrti. Měli jsme to přes hodinu jízdy na... Jo, oni všichni bydleli v centru Montrealu a nás prostě tam na nějaký malý fabrice postavili z kartonu poslední patro. A já třeba s Růženkou Vyskočilovou, předtím Polákovou, jsme bydleli celého půl roku bez oken. Jo, takže my jsme se budili a neviděli jsme se noc, den nebo něco. Takže to nebylo zrovna jako... Jo, ale jinak, jako na tom výstavišti, to prostě... Už když jsme tam ráno přišli, tak v 9 jsme tam museli být, začínalo to v 10, tam už stála fronta nekonečná na náš pavilon, jo. Já dnes, když vidím nějaké o Montrealu, tak je mi to hrozně líto, jo, jak se tohle to neříká. To prostě nemůžu vůbec pochopit, protože my jsme byli nejlepší, prostě do československého pavilonu chtěli všichni. Tam byl kino automat taky. Jo. A tam začínalo to Třebechovickým Betlémem, jo. A teď, jak ten pavilon byl celý prázdnej, pusto, ale teď všechno už běželo. Poliekran, to byla taky novinka, fantastická, jo. Prostě to bylo něco, teď jako to ticho, ještě bez lidí a jenom šly ty zvuky, tak jsme si vždycky sedli k tomu Betlému, asi tak za 2 měsíce už jsme všechny chtěli jet domů. My jsme měli takovou malinkou místnostku, bylo to vymyšlené ze zrcadlama, vůbec celý ten pavilon byl úžasný, jo, takže i když my jsme předváděli ve třech, my jsme si to rozdělili, nás bylo 6, ale rozdělili jsme si to, že 3 budeme jeden den a druhý den budeme mít volno a nastoupí ty 3 druhý, jo. Takže to bylo takový, že jsme měli čas třeba i někam jít ten druhý den, jinak byste tam byl zavřený. Ano. Co byste měl z Montrealu, že jo? A vy jste z Montrealu ještě si to vzala přes New York, že? No to jsem si dovolila moc, protože výplatu, měli jsme 220 kanadských dolarů na měsíc, oni nás vzali do stavu, protože kdyby jsme měli i diety, tak bychom na tom byli líp, jo. A já jsem ani jeden měsíc nevystačila s tou výplatou, jsem si myslela, že přivezu na auto z Montrealu. Ale já tam prostě jsem musela jít na každý koncert. A já jsem tam, všechno jsem si platila sama, nebo ještě jsem zaplatila za nějakého turistu. Bylo tam hodně Čechů, teda musím říct, že jsem se potkala s kamarádem, říkám, ježiš, co tady děláš? No a takže poslední výplatu nám dali asi 3 dny, že už jsme měli odletět domů, my jsme napřed si říkali s holkama, že si to vyměníme za lodní lístek, no tak to nám rozmluvili naštěstí, protože v tom listopadu je nejhorší, nebo v říjnu nejhorší moře, jo. Říkali, jste se zbláznili, budete s hlavou v míse a nic z toho nebudete mít.
No a já najednou, protože jsem se tam setkala, Janík Roháč, režisér, a to všichni letěli do New Yorku, jo, a přemluvili mě, letím s nima. Jo. Tak já jsem si vyměnila letenku. Letenka jako do Prahy, z New Yorku do Prahy, jo, do toho z Montrealu do New Yorku jsem si musela zaplatit, to stála 25 kanadských dolarů. No a jela jsem tam s nima jako dobrodruh a tam jsem bydlela v rodině jednoho malíře, byli jsme navštívit i pana Voskovce. No, to byla hezká fotka s hezkou beranici a krašlakovým kabátem úžasným. Skoro až na paty jsme si koupili někde v Německu. A toto je nádherná fotka. No, to bych mohla dnes nosit. No. A třeba Melanie, jako Ostřelová, Vančurová, tak tu poznávali lidi. Mně ne, já jsem na každý fotce nějak byla jiná, v civilu jiná. Vaší takovou zkušeností byl pobyt, když jste předváděla v arabských zemích. Tam, no, jako blondýnu si vás tam chtěli nechat. Ale tam to bylo za velblou, když, no, ale to bylo jedno, jestli jste byl blond nebo tmavý, protože blondýna jsem tam byla asi jediná, holky byly tmavovlasy. Ale dávali za vás nejvíc velblou. No, ne? Jo, ale tomu šejkovi bylo asi 80 nebo ještě víc, při každý rok jezdil do Paříže na plastiky. A honil mě po celém tom paláci s vokem z jehňátka. No, to je něco pro mě. Ve které zemi to bylo? To bylo v Libanonu. Ne, to bylo, nebylo to v Bejrutu, to bylo v Tripolisu. A jak to vypadalo v těch arabských zemích na přehlídkách? Směli na ty přehlídky ne, i ženy? Ne, jenom chlapy. No. Který si mysleli, teda my třeba v tom Bejrutu, za to jsem měla tady průšvih a poprvé mě nepustili do Německa dvakrát. Co jste udělala? No, nelíbilo se mi, že předvádíme, kromě jinýho, a tam s náma jezdili vždycky filmaři z krátkého filmu, takže jsme tam, to byla makačka, to nebylo žádný leháro. A my jsme předváděli v tom hotelu po půlnoci dole v tom baru a kasínu po břišních tanečnicích. A to se jako vycucli nějaký, tenkrát jsme měli první choreografickou přehlídku, pan Macharovský režíroval, všecko krajkový, paraplíčka, tohle tak tři řady jako, jo. A mně se to nelíbilo, protože tam ti prostě šejkové si mysleli, že tam pak zůstaneme, jo. A já jsem tam byl tenkrát velvyslanec, já nevím, asi už možná už nežije, pan Tischler, byl to Slovák, úžasný pán to byl. A já jsem za ním šla a říkám, hele, ale tohle se nám nelíbí, jo. A on říkal, a víte, proč to děláte? Já jsem říkal, no nevím, no protože máte zdarma hotel. No já jsem šla za těma našima papalášem a říkám, hele, buď se s náma šabněte. Nebo prostě to zrušte, nám to vadí, no, tak za to se mě pomstili. Já jsem si nebrala servítky nikdy, procházelo mi to, já nevím vlastně proč, já bych se to docela, si jsem měla nějakou, kdo za mě. Oni věděli, že já nikde nezůstanu, ale nikdy žádná moje kolegyně nikde nezůstala. To je ale z Velehradu fotka, to ještě než jsem přišla do Prahy, jsem byla vždycky kočičí máma. Pořád máte kočičí? No, vždycky od malinka. I psi jsme měli, jo. Tak, a kdo je tohle? No to je Aleš Ulm. Jejda, no on prosím. Nám dělal manekýna taky. On byl, no, manekýn? Nebyl, ale nebyl. Tak jako občas, no. Melouch. No. Měla jste nějaký takový zážitek, chvilku, vteřinu, který by vám utkvěl nesmazatelně v paměti? Nejenom jedna. Mnoho takových momentů, až snových nebo fantastických. A jedna z nich je to, jak jsem předváděla v Jugoslávii. Já už nevím, jestli to byl Dubrovník opravdu, protože byli jsme součást takzvané pesmy leta. To bylo soutěž o nejlepší píseň a o nejlepší model. A já už jsem, to bylo z celého světa, jo? I z Ameriky. Bylo úžasný. A když jsme tam byli poprvé za Česko, tak oni mě pak potom zvali, jako už, že jsem byla součást jejich a vždycky jsem si to tady nějak zařídila, že jsem jela jako soukromně a předváděla jsem tam. A tenkrát jsem byla na molu
jsem nosila takový dlouhý jako příčes, blondětej, si pamatuju, a šla jsem, to moře zašumělo všecko. Takovejhle měsíc byl v úplníku, jo. A najednou to zhaslo, stichla muzika. Teď já jsem se lekla. A najednou se ozvalo z amplionu, že právě přistáli Američani na měsíci. No to byl, hele, mám husí kůži teď ještě, když vám to vyprávím. Vaší největší láskou co do měst evropských je Řím? Řím na mě zapůsobil neuvěřitelně, protože tam mám taky neuvěřitelné zážitky. A já vůbec už nevím, je hrozné to, že ten čas je někdy milosrdný, někdy nemilosrdný, že když se chci sama sebe zeptat, jak jsem se tam dostala. O půlnoci jsme byli v Koloseu. No ty doby už jsou pryč, tam jenom stojí fronty a toto my jsme nezažili. Jo. A bylo to většinou zadarmo, ještě ke všemu. A já jsem taky byl úplněk a já jsem měla pocit, že slyším řev těch zvířat a těch křesťanů úplně, a všechny holky jsme to měli takový zážitek. A pak z toho Kolosea jsme šli do Sixtinské kaple, která byla otevřena o půlnoci. Tam jsme si lehli na zem, protože bylo vedro šílený. Teď to bylo všechno osvětlené, ten Michelangelo. A teď jsme se dívali na ty fresky. No na to nemůžu. Nedávno byl v televizi František, papež, a v Sixtinské kapli křtil asi 30 dětí v Římě. On má každou neděli příhovor, jestli víte, na... No. A tak jsem si na to všecko vzpomněla, co jsem zažila za úžasné věci. No. S Robertem Kennedym třeba. Vyprávějte. No, to je mě vždycky bodné u srdce. No prostě jsem, tam chodili všechny delegace na tu montrealskou výstavu a vždycky všichni končili u nás na přehlídce. Jo. Vždycky pan Galuška je provázel všechny toho Kirka Douglasa a takovýhle hvězdy a prezidenty a králi a královny a já nevím. No a jednou nikdo nám nic neřekl, někdy nám to řekli befelem, že kdo přijde, jo, tak to už jsme se tetelili a tohle nic a teď ty zrcadla, které tam byly, my jsme byli schovaný za zrcadlama, ty se najednou rozjeli a my jsme tam stáli jako sochy a teď tam byl takový krátký molo a na tom mole seděl Robert Kennedy. Já jsem se tak strašně lekla, že měla jsem takový štrasový náušnice, že ta náušnice prostě, on se po ní vrhnul, vyskočil na to mola, jako připnul mě ji. No a byl úžasný, strašně, nejenom, že byl hezký, ale z něho vyzařovalo takový nějaký fluidum úžasný. No a on nás pozval druhý den na La Ronde, to byl takový zábavní jako ostrov, jo. Tam jsem teda díky němu vlezla na takový atrakce, který jsem si říkala, v životě už bych to nechtěla zažít. Jo. A strašně krásně se k nám choval, měl tam asi 4 děti ze svých 7 už tenkrát. Jo. A byl to zážitek prostě. Co Laurence Olivier? No tak to, hele, to taky úplně... Víte, že cítím někdy úplně jeho vůni. No to mě pan Galuška, ten byl takový milosrdný, jako když potřeba, protože nám neměl manželku, tak občas některou z nás si vybral a dovolil nám si vzít model. Tenkrát tam přijel Oldwick, divadlo anglicky s tancem smrti a mě požádal, jestli by ho nedoprovodila do toho divadla a potom následně na tu recepci. No tak já jo, že uvidím Lorence, ale je můj Hamlet, jako prostě to je úžasný, že to je herec, největší herec všech dob. A no pak jsme šli na tu recepci a teď on šel proti nám, jo, teď tam šílených novinářů a všecko. Teď já jsem se tetelila, měla jsem teda krásné šaty a věděla jsem, že mi to sluší i já. On byl mladý asi v té době, ještě nechci to počítat. A teď on se na mě zadíval a teď nás začali představovat, no a mě ruplo v hlavě a já jsem se na něj vrhla, objela jsem ho a zašeptala jsem mu do ucha I love you, my Hamlet. A on tam pronesl potom takovou krásnou věc, ale to už tady nechci říkat, to už bych se chlubila, jo.
To musíte ale říct. Bylo to, už jste to načala. Ne. No, že závidí zemi něco takového, jako kde se rodí takovýhle. No, vidíte. No, bylo to prostě úžasně. Jak mě políbil rukon, tak zvláštně vonil ještě těma šminkama. A ještě Kirk Douglas vám líbil no, ruku. Kirk Douglas taky jsme začali Spartakus předvádět. A ten tam měl ženu svoji francouzskou, takže byl velmi zdrženlivý, jo. Ale byl nádherný ještě v té době. No a potom nás představil, no, Kirk Douglas, no. Políbil nám ruku a prostě jsme se tetelili úplně. Já aspoň, protože já jsem takový filmový maniak, jo. No tady, hele, tady jsme to je z Montrealu, v Montrealu s paní Johnsonovou, tehdejší první dámou tady. To tady je pan Galuška. To je paní Johnson? No. No. Manželka prezidenta Lyndona Johnsona. Ten tam byl taky. Viděl, dívám. To je ze stylu. To je z Deníčky model. Ten jsem si koupila. Nevím, proč jsem ho někomu dala. Ten bych mohla nosit do dnes. Takže model paní? Profesorky Bauerové. Profesorky Bauerové. Já jsem si od nikoho jiného nekupovala. Od Zdenka a nebo od Deníčky. Ona mi říkala, že strašně moc lidí třeba. To je, mám malý stan z natáčený Jirka Lír. To byl první videoklip natočený v první byl dáme si do bytu vázu. Ano, to byl Kačírková Beck. No ano. A pak byl hned Mám malý stan. A mrzí mě, že ho často dávají, že tam vůbec o tom nemluví. Natočil to George Skalenakis, tehdejší student FAMU. Jo. No to je z toho Mám malý stan. Tam tenkrát statovala Olinka Šeberová. Aha. No. A nohy tak dlouhé. Eh? To je pěkná fotka. No, co to jsem tenkrát říkal, vyfoť mě, ten Zdenek Štreminger fotil. Vyfoť mě na občanku a byla jsem unavená, protože jsme fotili. Broďa. Broďa to je z Poplach v oblacích. Pantau. Tam jsem měla docela takovou výraznou roličku. Vyhazovali mě z letadla, já měla hrůzu z toho na takovou. Vy jste napsala hodně esejů. Na jaké téma? Napřed jsem psala o andělských bytostech. To jsem psala asi 2 roky o andělských. Brala jsem si samozřejmě na pomoc všechny ty knihy, které vyšly už. A tyhle příběhy, třeba tenhle příběh, co jsem zažila, tak já to dávám, že anděle mě zachránili. Tak to jsem psala o andělech a naposled 3 roky jsem psala pod rubrikou Co mě štve. Co vás štve? No, to byste tady byl ještě. Dobře, co vás štve nejvíc? Lidská krutost mě štve strašně a neomalenost. A to nebudu říkat, to je takový klišé, hloupost a takový. Jako. Ale to jste musela psát nějaké konkrétní věci. Velmi konkrétní jsem psala věci. Například? Někdy se mi to teda jako zcenzurovalo, bylo to až příliš. No tak jako já se zajímám o politiku a teď jsem to viděla, teď já mám docela dobrou paměť, takže jsem si spoustu těch lidí pamatovala, co dělali předtím a co říkali předtím a co říkají dnes a já jsem prostě se nebála, jak jsem se nebála nikdy, tak jsem to napsala. No. A nebo jsem napsala o tom, že když jsme jezdili na chalupu, takže po levé straně byly bramborové plantáže, po pravé straně byly jahodové plantáže a dnes sice je to pro pohled moc hezký, ta žlutá řepka, ale že když zjistili, že to škodí nejen zvířatům, ovzduší, ale i autům, že to škodí, tak mně to všechno připadá takové, tak do tohohle se obouvám, protože si myslím, že jestli nějaká práce má smysl, je smysluplná, tak je to zemědělství. A dnešní zemědělství je v troskách. Dnes pan Cílek jednou měl pořad v televizi a říkal, že bychom na balkoně si měli pěstovat brambory a naučit se šít boty, no ale tam já nechci zpátky. Jako. Ale měli by se lidi zamyslet, že těch počítačů a toho všeho se nenajíme. Já jsem plakala. Věřte mi, že jsem se rozplakala, když jsem viděla, že bourají OP Prostějov.
Teď já jsem jezdila po celém světě, my jsme vyváželi látky dokonce do Anglie, tam na to dali štempel Made in England, zase jsme to přivezli a z toho se tady šily obleky a jednou celá kapela, nebudu jmenovat, si přivezla z Německa, všichni se oblíkli jako krásný oblek a nakonec zjistili, že jsou soupé prostě jo. Největší oděvní prostě průmysl v Evropě, jo. Já si přivezla z Kanady takový monzbucky chlupatý, jo. Stály $20, což bylo hodně. A doma jsem zjistila, že jsou z Gotwaldova, teda ze Zlína. To je Kristýnka, mě bylo 18. Vnučka. Hele, a tohle tady vidíte, to je ta pesma Leta, tak se podívejte, jaký státy všechny se účastnily té jugoslávské přehlídky. To je, jak jste viděl, jak ano, byli Američané na měsíci. Ano, ano. To byl jeden z ročníků, já tam jezdila 20 let pak. Co byste vzkázala dnešním modelkám? No, neskázala bych jim nic, protože v Biblii je napsáno nesuďte, abyste nebyli souzeni. Odpouštějte, aby vám bylo odpuštěno. Já jim to vůbec nezávidím. Ani ty peníze jim nezávidím, protože je to řehole. A hlavně mám pocit, kromě pár vyvolených, jo, mně se strašně líbí Simona Krajnová, ta je pro mě krásná ženská, jo. A máme takový podobný, já jsem četla její rozhovor, když přišla poprvé do Paříže, tak mě to nějak tak připomnělo, jak já jsem přišla do Prahy, jo. Akorát, že jsem tady nemusela umět jinou řeč, než jsem uměla, i když moravština je ze mě slyšet dodnes. Ale nic bych jim nevzkázala, obdivuju je, jak chodí na těch vysokých podpacích, no to je prostě, s tím by mohli spíš do cirkusu. Vadí mě tolik odhalenosti, když jim to nevadí. My jsme nepředváděli ani plavky, když tak ty plavky byly asi jako dnešní večerní šaty nebo něco. Ale je to jiná doba, vůbec nic bych jim neskázala, hlavně si šetřej svý zdraví.